Lidská paměť je nejen krátká, ale i nespolehlivá. Portrét, podle kterého policejní hlídky jen v Praze legitimovali 326 mužů a 65 jich předvedli k výslechu, se velmi podstatně lišil od podoby skutečného pachatele. Typování toho pachatele tam bylo trošku obtížné, protože tam ani páni psychiatři se nevyjadřovali. Oni vyjadřovali se k věku, ale tam spíš ten věk posouvali kolem těch 19, 20 až 25 let. Zezadu ta paní vypadala strašně pěkně, že jo, takovou tu klasickou pěknou postavu. On si ji otočil a když se jí podíval do obliče, zjistil, že je stará pro něj, tak se rozhodl, že ji sice zabije, ale jenom vloupí. Škrtil jí, jak později sám řekl, palce ho bolely, dostával křeč. Proto jí klekl na krk a tiskl jí asi 3 minuty. Co ona? Jak se chovala přitom? Tady přitom to jako, když se mi držel těma palcema, tak no. Nechala to, uhrala, jako oči měla odevřený, ale ne jako obrácený sloup, jak se říká. Bránila se rukama? Ne, tady už ne. Škrtil škrtidlem z takového toho umělého sisálu, na kterém si udělal uzlíky, aby se mu netřepil. A on řekl, že si vzpomíná, že vlastně ten špagát, jak byl kluský, z hladkého materiálu, takže než udělal druhý úzel na tom krku té oběti, tak mu vždycky uklouzl a ta smyčka se povolila. Takže, a to byl právě ten poměrně významný detail, že přiklekl ten úzel svým kolenem na hrdle té poškozené. Při výslechu se vrah upřímně divil, když mu kriminalisté řekli, že Vlasta jeho útok přežila. Pro Krista pána, co se vám to stalo? Necelou půl hodinu potom, co za předchozí obětí zatáhl plachtu na korbě dodávky, napadl, znásilnil a zavraždil 30letou lékařku. Oh!
Když on se začala probírat, no, tak já si jim přitáhnu ten rolák přes tu hlavu. Ukaž, předveď to. Jak? Ona, jako, abych jí ho nech, jako dovolil sundát se z toho obličeje, jako jestli na mě koukat nebude. Ano. No tak já jsem jí to dovolil. No a ona, jako, oči měla zavřený, ale chvilkama je odevírala a pokukovala tady na mě. Když se probrala, řekla mu, že bydlí sama a že by mohli jít k ní. Uvěřil jí. Neotáčí se. Pomoc! V květinovém záhonu si pod ní rozprostřel její sukni, aby si při souloži s umírající neumazal kalhoty. Já jsem chtěl stáhnout všechny případy, které se týkaly jakéhokoliv násilí na ženách z celé Prahy. Přišel za mnou kamarád, vyšetřovatel, Pavel Martinčík, bohužel už nežije, a říká mě, hele, já bych pro tebe asi něco měl. Ano, na refíži se do mě naváželi nějaký opilí kluci. Zastal se mě. Tak jsem mu řekla, jestli by mě nedoprovodil. Další tramvaj mi jela až za 3/4 hodiny. Musela jsem přes Libeňský most a pak takovou opuštěnou uličkou mezi velkama bytovkám, kde naše bydleli. Doprovod není zadarmo. No neblbni, pust, pust. Chviličku váhala, jestli má dělat živou nebo má dělat mrtvou. Nakonec si to rozmyslela a začala se projevovat jako živá. Je mi zima. Co to je? Ne, tady ne, tady ne. Dneska to máme starý madrace. Když na mě něco zkusíš, tak tě zabiju. Tím si podle mého názoru zachránila život, protože on chtěl jít do sklepa, že ona mu nabídla i ten sklep, ale vyběhla prostě a jak začala zvonit, tak prostě on zazmatkoval a utekl.
Říkal, že se jmenuje Jirka, že se učí druhý rok v hornickém učilišti někde u Kladna, že mají novýho ředitele, že s tím minulým líp vycházel, ten novej, že je pes. Kolikrát ti mám říkat, abys tu nechrápal? Co děláš v noci? Napíšu tátovi, aby tě srovnal. Vrah byl zatčen 22. května 1985. Při prohlídce skřínky v šatně učiliště byly nalezeny některé doklady a šperky, které patřily obětem. Vraždy a přepadení popisoval spontánně do všech detailů. O některých případech násilí se pracovníci kriminální služby dozvěděli až při výslechu. Během toho prvního výslechu už přiznal v podstatě všechno. Ten pachatel velice, velice spontánně spolupracoval s námi, s vyšetřovateli. Velice ochotně, řekl bych až chlubivě vypovídal o těch svých skutcích hrozných. Zkoušel jsem jako zvednout a to, jenomže jak byla jako bezvládla, tak to nějak nešlo, jako furt mi vypadala. Ten člověk jednal absolutně racionálně a o každým svým pohybu snad ruky. Prostě věděl, byl schopný ho popsat. Každý z těch případů, prostě tam nebyla šance, že by někde řekl, já jsem se dostal do tranzu. Ne. Jdem pro vás, to jsem, jako, jak jsem říkal, jak jsem ji tam otočil a držel jsem ji tak, ona se bránila, jako říkal jsem, jako, že měla tu výdrž, jako, že dlouho žila, jako koukala na mě a to, to jsem dělal potom ze strachu. Jako protože na mě koukala to a to, aby mě nepoznala, aby nemohla říct, že to byla to. Mně připadalo, že on nějak nelituje toho, co udělal. Na mě dělal dojem takového kluka, který byl chycený kantorem, jak kouří na záchodě. Jo? Že teda udělal něco, co se nemá, ale jako nic tak hroznýho se neděje. Že by projevil lítost nad tím, že zmařil tři mladé lidské životy. Já jsem neviděl ani stopu toho, že by zalitoval. Straka sám kdysi prohlásil, když už jste mi tenkrát neoběsili, tak mě teď nechte žít. Podrobil se kastraci, ale odmítl operaci mozku. A podle mě přece jenom ty pudy v té mozkové tkáni se mohou někdy vrátit a není vyloučeno, že by mohl v té trestné činnosti pokračovat. V době, kdy probíhal soud, znalci konstatovali hluboký rozpor mezi absolutní nemorálností a absencí soucítění s oběťmi a na pohled konvenční, veselou, přátelskou povahou. Usoudili, že existují pouze dvě možnosti, jak zabránit recidivě. Buď vraha do pozdního věku izolovat, nebo provést kastraci a stereotaktickou mozkovou operaci. Spartakiádní vrah jako mladiství byl odsouzen na 10 let. V lednu 90 mu byl trest amnestii prezidenta o rok zmírněn. V květnu 94 byl eskortován sem do psychiatrické léčebny v Bohnicích, nechal se kastrovat a prodělává ústavní léčbu. Na jaře 1999 navrhli ošetřující lékaři soudu, aby byl propuštěn a do psychiatrické léčebny docházel pouze ambulantní. Já nejsem přesvědčený o tom, že by na to svoje jednání zapomněl. Pokud se rozhodne vraždit, tak bude vraždit do budoucna dál. A nikdo mu v tom nezabrání, navíc má určité zkušenosti. Oh,
Soud rozhodl, že se k návrhu ošetřujících lékařů vrátí po uplynutí jednoho roku.